Že jsi to řekl? No zopakuj to ještě. Ty smrďa. Nemáš si dovolat! Ty krávo, celý život jsem na tomhle makal. Tak to posral. Já mu dám machovat Hopperovi. Chceš přes držku? Jo, chci. Ty tady hraješ na velkého 50 centa a to ti teďka rozmátím držku. Ach jo, všechno musím dneska řešit násilím. Debili. Hovadný. Posem ty včelko. No ty někdy frtě, boj boj. Posem ty včelko, no. No, pojď sem, vole. Natáň si ty kalhoty, vole. Teďka ti zašlápnu do země. Sundej si ty Star Wars boty a pojď sem ty včelko jedno, no. Tak jo, vole. Ty včelko zasraná. Pojď, vole, pojď. Ty hajzle. Pojď, brate, politiky, vole. A to čumíš, co? A? Rozsekám tu tvojí drštičku, vole. Vole, to je dnes, vole. Strčí ty Star Wars brty do prděle, vole. Chceš jí, vole? Chceš jí, vole? Sudej si ty brýle, stvačička, nebo ti je vymlátím z hlavy. A ty tě řezník namalil do salátu. Co ty jsi vině? Chci na tobě zamčuju kozáčka. Au! Au! A, moje brýle, ty čuráku! Au! Jestli teďka jdeš nějaký hovno, tak se připrav, že ho budeš hezky rychle moc vypustit. Au! Au! Jednoho šlapáka na držku, prosím! Au! S hranolkama! Au! Au! Jsem ti říkal, vole, že tě zašlapu do země. Au! Čuráku. Vojedu v tvojí káře. Ty vole, ten mě doslova zašlapal do země. Neměl jsem moc rád. Ty zmrde, moje kára.